Bergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak jo, tak vítejte všichni na druhým Mergado meetingu. A pojďme se podívat, co novýho si vývojáři Mergada připravili pro nás, uživatele Mergada. Chtěl jsem vám říct, že všechny novinky samozřejmě máme napsané na našem Mergadově blogu. Je tam článek s přehledem podzimních novinek a já z toho článku teďka čerpám. Ale některé novinky v tom článku nejsou, to jsou takové skryté novinky, které jsme v době psaní článku nějak si o nich jako jsme si je neuvědomili, tak já vám je tady ukážu. Takže jsou tam všechny, kromě některých. A ta první a podle je největší a nejlepší, tak je nový pravidlo. Nový pravidlo v Mergadu, který můžete na základě různých kritérií nastavovat nebo hromadně přejmenovávat hodnoty. A tady mám takovou ukázku, že třeba můžete podle určitých slov v nějakém elementu, třeba v product name, můžete nastavovat kategorii text, anebo mám tady ještě živou ukázku přímo z Mergada. Tak ještě se tady... Jak to budete používat, je samozřejmě na vás, ale třeba jeden zákazník, co má sortiment, prodává třeba čaje, tak Heureka má určité jakoby druhy čajů, které má jako definované podle sebe. No a já tady mám na ukázku, pokud on v e-shopu používá něco jiného, než je na té Heurece, tak on si tady krásně tím pravidlem může nastavit, že má prostě nějaké svoje pojmenování a do elementu parám druhy čajů, tak aby se to dobře propisovalo třeba do Heureky, tak si to nastaví přesně podle té taxonomie Heureky. Takže to si myslím, že je fajn a že jakoby způsobu použití je hodně. Jo, tak pojďme dál. Další novinka, pravidlo, které odstraňuje HTML značky, doteď to bylo z descriptionu, vlastně z elementu obsahující popis produktu, tak teďka nově ho můžete použít na libovolný element, to znamená, jestli máte HTML značky i někde jinde, tak takhle to v Mergadu vypadá. To pravidlo je, má jakoby nově tady select box s výběrem elementu. Doteď vlastně tam nebylo možné vybrat nic jiného než description a teďka nově vlastně si tady můžete zvolit samozřejmě i ten description, ale jakýkoliv další element. Tak. Další novinka v Mergadu je, že Glammy se rozšiřuje do Maďarska a Mergado tady tenhle export už má implementovaný. Glammy najdete už v podstatě ve spoustě zemí. Není tady na tom screenshotu vidět ještě rumunské Glammy. To Maďarsko je poslední, takže když budete vytvářet nový export v Mergadu, tak si tam jenom zvolíte maďarské Glammy. Jedna taková informativní věc, že když doteď v Mergadu, když někdo zapnul nebo vypnul nějakou aplikaci z Mergado Store, tak se to nikde nezaznamenalo. Teďka se v historii konkrétního uživatele tyhle akce logují a je možné podle toho i filtrovat. Vypadá to nějak takto, případně vám ještě ukážu, jak vypadá to filtrování naživo. Tady je vlastně historie nějakého exportu a teďka, když chci vidět konkrétní událost se zapnutím nebo vypnutím aplikace, tak si jenom tady vyfiltruju a vidím, co všechno za aplikace daný uživatel zapínal nebo vypínal. S tímhle souvisí ještě taková novinka, že celá ta historie těch událostí se doteď zaznamenávala jenom 30 dní, a nově je to 90 dní, takže můžete víc do historie dohledávat události, které dělali uživatelé v Mergadu. Tak, novinky v auditu. Přibyl tam jeden formát, ale pro dvě země. Audit teďka nově umí Favi.cz a Favi.sk.
Takže můžete svoje feedy pro tenhle zbožový srovnávač specializovaný auditovat. Když prostě přidáváte feed do auditu, tak se vám tyhle elementy vlastně nabídnou. Tenhle formát se vám tam nabídne, takže stačí jenom zvolit, anebo nechat Mergado, ať to samo zvolí automaticky. Mergado by mělo tady ten formát exportu poznat samo. Takže můžete to zvolit, nemusíte. Další taková novinka u exportu pro srovnáme.cz a u slovenského nejlepší je /ceny.sk. Doufám, že ta výslovnost je dobře. Nejlepší je ceny. Tak. Nemám tady jako živou ukázku, ale prostě jsem vyrobil screenshot, kde jsem natvrdo u jiného exportu napsal, že jsou tam i ty další dva pro představu. Ale nabízí se tady taková jako otázka, protože nejlepší ceny.sk je slovenský zbožák a pravděpodobně tam nebude Česká pošta. Tak co si myslíte, že se tam u těch dopravců v tomhle pravidle bude nabízet? Tak děkuju za... Já se tady podívám na jeden testovací export, jsem se tady přece jenom nachystal, právě ty nejlepší ceny.sk. No a to samozřejmě správně. Slovenská pošta a další. Získáváš jeden bod. No, pojďme dál, už těch novinek je už jenom pár. Co je ještě zajímavý u ShopTet formátu, který, nebo zákazníci ShopTetu poměrně hodně Mergado používají a nebyla tam možnost si nastavovat v Mergado parametry. Teďka nově to možné je. Zpřístupnili jsme tenhle typ pravidla nastavení parametrů zboží pro ShopTet, takže je možný si udělat třeba výběr na, já nevím, konkrétní nějakou barvu produktu, pak si naplnit všechny parametry mergádovským pravidlem. Ještě jedna taková novinka, která se týká spíš takových analytických věcí. V Mergádu je možné nastavit přeznačkování zdrojů. Když si někdo v Google Analytics změní název exportu, nemá tam třeba klasicky Heureka.cz, ale přejmenuje si to nějak jinak, tak v Mergádu je možné tohle nastavit, aby Mergado správně načítalo ty statistická data. Provádí se to v menu nastavení a druhá tady záložka analytika. Doteď to bylo jenom u některých exportů, typicky třeba u Heuréky, u zboží, ale nebylo to u všech. Teďka nově to je u všech exportů, které v Mergádu jsou, to znamená Google nákupy a další. Takže tohle tam přibylo. Tohle je taková jako malinká novinka, ale občas někteří zákazníci do Mergáda posílají zvláštní feedy nebo řekněme feedy s různými speciálními elementy a Mergádo mělo trošku problém, když tam byly různé složité české znaky, jako třeba ČŽ a tak. A typicky třeba nějaký element, který se jmenuje příležitost, tak do Mergáda byl trošku problém ho načíst. Tady jsou to nějaké boty ke společenským příležitostem. No a teďka nově můžete tady ty boty do Mergáda nahrát. I s tím, k čemu jsou určené. No a to je z novinek podzimních v Mergádu všechno. Děkuju vám za pozornost a předávám slovo... Mergádo, získejte více ze svého e-shopu.